Možná si vzpomenete na kouzelnickou lekci z Harryho Pottera, kdy se profesor zeptal: Pane Pottere, kde budete hledat, když vás požádám, abyste mi přinesl bezoár? Zatímco kouzelnický svět je fantazie, bezoárový kámen je velmi skutečný. Jeho název pochází z perského slova bazar, znamenajícího protijedu. Býval oblíbeným protijedem ve farmacii a alchymii. Kamenná hrudka, skládající se z nestrávené potravy a zvířecí srsti, se nachází v žaludcích různých zvířat, především pak kozích. Ve skutečnosti vypadá kulička z chlupů takto. Tento bezoár pochází z 19. století a je uložený ve zlacené kožené etui na zámku Nelahozeves. Asijské národy používaly bezoáry k neutralizaci jedu. Lidé vhazovali do nápojů anebo nosili na krku jako amulety. Když se bezoár ve středověku dostal do Evropy, jeho údajná léčivá síla byla zámožnými lidmi ceněna tak moc, že to přineslo takřka vyhubení evropských kozorožců. Jejich bezoáry leží dál.